Zdravím všechny, vítám vás u nového videa, zároveň posledního z letošní plavený v roce 2023. Díky všem v úvodu, kdo mě sledujete, kdo komentujete, odebíráte můj kanál, sdílíte videa a tak dál, díky vám všem. Dneska, protože ještě přece tam nejsme, ale jsme velice, velice blízko, tak jdeme s plavanou, ale můžu vám říct, už to není ani týden a budeme tady mít přívlač, mimochodem teďka tam jsme bez plávek, no tak vem si to pořádně. Mám tady s sebou dneska svoji teda bolognézu naplavanou. Tam 3000 naviják na 20 kmeni, na konci pak je asi 20 cm návazec 12-kovýho vlasce, 2-gramový splávek a dovážený příslušně brokama, nějaká 12 háček tam je. A no podívejte na to, tady perlínek. No opravdu teda perlínek, tento. Tak, takže takhle teda úvodní ryba, úvodní perlín. No, to vidíte. Chytám jakoby na rohlíček, ale jestli dobře vidím, tak se obávám, že to budu muset nějak vymyslet pak jinak. Ještě nevím úplně přesně jak, možná to budu muset předělat, jako dát tam třeba nějaký větší háček nebo tak, ale problém je v tom, že já mám takový pocit, že ty perlíny, tak těch tady je, ale jakože opravdu mrky. Jo, protože jestli já je dobře vidím, tak tady jako jezdí obrovský hejno těch perlínů, ale to není tak, že těch perlínů je, já nevím, 10 nebo tak, to jsou normálně stovky. A bohužel, oni jsou jak malý piraně potom, jo, to já to takhle pamatuju, takovouhle zkušenost mám i z jiných revírů a no, to je potom docela drsný, ale problém je v tom, že vy v podstatě nechytáte nic jiného. To je na tom asi to nejhorší. No, takže uvidíme. Takže jenom asi tak možná nějaký zhodnocení. Tahle sezona se určitě hodně jako podařila. Nemám to přesně spočítané, asi vám to pak dám tady jako do komentů, až to video budu dělat, protože to už zároveň tak nějak budu v podstatě vědět i ty statistiky, které budu vlastně v podstatě pomalu uzavírat, protože myslím si, že i svým způsobem jsem tady dneska splavanou jako opravdu i naposled takhle úvody, protože jak říkám, no, do přívlače už bývá jenom pár dnů a já toho tam mám celkem ještě naplánovaného dost, takže nebudu asi mít čas jít pak ještě třeba někdy k vodě, takže je dost dobře možný, že i pro mě to je dneska opravdu s váma naposled. Tak. Pěkně jsem se posunul. To je pána pozičku, sláva. Sláva. No. Jo, akorát to, že to je potice. Jo. To je vlastně všude. No, tak teď jsem musel vzít. To je hrozně klacku, který je stažený jakoby bodo. Jo, tak to je malá potička. Tak počkejte. Moment. Jo. Bude chvilku trvat, protože ryba to má celkem hluboko. Ale naštěstí to je nějak hrozný tak. Uf, tak to jsem se celkem. No, takže není jak velká, ale konečně potička. Kompletně jsem se posunul vlastně tam naproti na těch březích, tak to, tam jsou ty perlíně. Hop. A s postupem jakoby, nebo s postupným přidáváním jakože směru sem, tak tady začínají prostě se objevovat potice. Což je fajn, protože perlínů bylo víc než dost. Jde na to, že snad by ty plotičky mohly být o něco větší než ty perlíny. Tady se na to tvářila. A je nás tady poměrně hodně, teda musím říct, jako dneska lidi vyrazili na ryby. Bohužel nevím, proč začalo hodně foukat. Poměrně hodně jako prudce.
vláštní. Ona si tady nadám takhle tady bouřkový mrak. Takže tak. Tak. Takže vidíte, už tady mám připravenou baterku, protože budeme potřeba změnit. Tak. Máme připraveno, tak jo. Tak já jdeme hodit, vyměníme baterku a jdeme pokračovat. Tak, protože mi zbyl nějaký tady zakrmovací partikel, tak jsem si říkal, že bych to mohl zkusit zakrmit. Pojďme zkusit. No. Tam já s tím zakrmováním to moc neumím. Nejde mi to, asi tak. Ale... Jo, snad jsem to tak nějak plus minus naházal na jedno místo. No a budeme zkusit chytat dál. Předpokládám, že to bude k ničemu, protože jako obvykle, nebo aspoň tak, jak se mi to vždycky děje, tak tohle to k ničemu nevede. Tam člověk nahází a ono se neděje vůbec nic, naopak vypadá to, jak když ty ryby člověk jako vyplaší. No, uvidíme. Vidíme, to bude chvilku se rozkládat. No a říkám, uvidí se, třeba to pomůže. Tak uvidíme. No, tak nevím, jestli to je tím partiklem nebo není. Nicméně rozhodně zakrmení jako pomohlo, ale je to zase otázka. Já se totiž obávám, že ono to stáhlo jenom prostě zase obrovský hyn malých ryb, protože podívejte na to, tady tohle to už je zase perlín. A když jsem chytal tam naproti, to tady nebyly, tady byly plotice, no to je perlín. Znamená, že tady by tady klidně to mohlo stáhnout takhle, no. Jak říkám, mě to s tím zakrmováním moc nejde, to jako, jsem to házel ty opět velkých koulí a mimochodem kukuřice mi vůbec nechce fungovat. Tam je jako v podstatě, jak když vidět, že ty ryby jako na to nějakým způsobem reagují, ale jsou malí a nechtějí to sebrat, protože asi je to moc na ně velký a tuhý. A to pečivo reagují dobře, ale... No, hele. Hele, no, už to tancuje jak blázen. To je prostě... To je zase perlín. No, tak to teda nevím už co s tím jako... Takže opět perlín jak... Tady. Tak, hop. Jo, a je to. No. To je neuvěřitelný. Já se bávám, že jsem stáhnul sice ryby, ale jako velikostně jsem se nikam neposunul. No, pak to vypadá, když... To je neuvěřitelný, to v podstatě je, to nestihne nic, tam dopadne na hladinu a v tu chvíli už potom něco dá. Ale prostě nic jako nejmavějšího tam není, jo. Já nevím, jestli to na GoPro je vidět nebo není. Tak, no a už to asi jezdí. A už tam s tím zase něco dribluje. Je tam. O něco trošku větší, je to perlín mimochodem. No, tak to je asi dneska největší perlín. No jo, jenomže problém je, že... A jo, tak ten už je docela hezký. Tyjo, to je zajímavý. Trošku zajímavý, tady ho něco chytilo. Má to už zahojený krásně, ale... No, tady
má jakoby trochu odhalený žábry. To je právě něco čapla. No, no dobrá, tak jo, tak... to je až moc velký kus. Tak přejme si, aby tenhle ten perlín tím způsobem znamenal, že tam prostě jsou i větší. Já si to zkouším zmenšovat, zvětšovat, hrát si s ponorem, to je úplně jedno, prostě. Hop. Tak. No, to mám radost, tak ryba... ryba tam, výborně, uf, to se zamotal do větve. Super, a máme tady perlína, opět. No, tak jak jsme začali, tak budeme končit. Obešel jsem to úplně celý, bohužel na některé místa jsem se nedostal, jsou obsazený a vlastně to nejde. No, zapřete se perlínek, jak. To prokrmené místo nějak jako prostě nepomohlo, naopak jako bylo to možná ještě horší, protože sice hezký, že to tam nalákalo ty ryby, ale bohužel to taky zároveň znamenalo, že to ono, že jich tam bylo daleko víc a s velikostně se prostě nic jiného nepovedlo. Takže ta cílová ryba ta se splnila, protože v perlínu těch bylo teda mraky, jo. Plotice poměrně pak taky začaly fungovat, ale spíš na té druhé straně. Povedlo se mi jeden cejn a jedna ouklej, ale to opravdu bylo všechno. Všechno prostě malý, opravdu do těch 20 cm maximálně. No, tak jo, takže pro dnešek je to opravdu všechno. Ještě jednou díky všem, kdo sledujete můj kanál, kdo odebíráte, lajkujete, komentujete a tak dál. Pro letošek s plamanou je to vše a budu se na vás těšit za pár dnů z přívlačí. Uvidíme, jsem na to zvědavý, snad se mi to povede. Chtěl bych udělat video jakoby ze zahájení jakoby přímo z noci, kdy vlastně opravdu půjdeme hnedka od rána, ale to ještě všechno jako bude. Uvidíme, jestli to tak bude nebo nebude, protože je velice jako opatrně a s nadějí to jako sleduju počasí. Mí se to zatím každý půl den je to úplně jinak, než to bylo. Jednu chvíli vlastně je na pátek hlášený déšť, pak zase není, pak zase není, takže vidíme. Tak jo, takže díky moc všem, mějte se pěkně, ať se vám daří, no a uvidíme se u přívlače. Tak jo, mějte se.